Avšak pozor dejte, ať tou oslňující krásou a kvalitou nezajdete. No je to snad ještě někdo takový, kdo mé boty neokosil? Vy? Vy netušíte, o co přicházíte, milostivá. Na kůži je kůží nejjemnější. Maznit se s nimi milostivá budete? A ta podrážka je podrážkou nejvemnější. S tou milostivá manžela tlouci můžete. Jsem na vlastní oči, jsem ho viděla.
Tom je o červeném kabáci. Sice namalovaného, ale jak mu to slušelo? Kujeba? Namalovaný v červeném kabátci. Vy si tu země snad všichni děláte sami. Aha, milká pane starosto, já myslela milostivého pana císaře Josefa. Samozřejmě. Já si chodím po vysokém mítě. Hledám milostivého pana císaře Josefa. Co on by tu asi tak dělal? Teď já vám říkám, milostivý pane starosto, že milostivý pan císař Josef tu není. A já vám zase říkám, že hledám kujebabo. Nedovolte! Vy dovolte! A pojď. Tady si hezky sedni a řekni. Nemáš plánu mi něco říct? Pane starosto, vyznávám se, chci. Mám pro vás skvělý šprým. Kujebo! Těch tvých šprýmů já mám tak akorát pokrk. Nechtěl bys mi vysvětlit, co je tohle? Bota, pane starosto? To vidím, že to je bota. Ale nezdá se ti na těch botách něco krapet zvláštního? Ne, pane starosto, jedna je jak druhá. No právě, ty pacholku! Obě jsou levé! Nechtěl bys mi vysvětlit, jak je tohle možné? Chtěl? Prosím. To máte tak, pane starosto. Vy jste přišel, já vás posadil, že ano? Ano. Pak jsem si do svých rukou propučil vaši nožku, že ano? Ano. Levou, že ano? Ano. To jsem si odměřil, potěžkal. Přiznám se. I jsem syčík. To je vám vním odjezd té vaší nožky. Jak kole vám dolí, že ano? Ano. Kujebo! Přestaň si ze mě dělat šaška a vysvětli mi tyhle vajzny! Když jsem jí očekal a zapsal si její míry, šel jsem se hned pustit do práce. Jenže pane starosto, já jsem jim blahem z té mě zapomněl na tu druhou. No a tak to chodím po městě a ptám se tady všechno. Jano, prosím vás. Má milostivý pan starosta obě nožky stejné? Petr, prosím vás. Má milostivý pán starosta obě nožky stejné? Jistě pan starosta má jistě obě nožky stejné. A tak jsem se jich ptal všech. Milost vás, slečno, má váš otec obě nožky stejné? Ano, má, kujebo, jednu jak druhou. Tak to vidíte, pane starosto, levou jak pravou. Ano. Mám obě nohy stejné. Ale ne levou jako pravou, ale jednu levou, no a tu druhou mám pravou, ty budiš k ničemu. A já myslel, že byste nám celý levej. Jako omluvu přijměte mou nabídku, já vaší dceři vytvořím ty nejkrásnější střevíčky, které budete toužit nosit i vy. To určitě ne. Ještě bys si udělal obě pravý, či Bůh ví co. To vám slibuji, pane starosto, bude úplně ty pravý. Kujebo! Říkám ti, od tebe, kujebo, už nikdy nic, ani se k ní nepřiblížíš. Slibuji, pane starosto, nepřiblížím. Ale jestli se nepřiblíží ona ke mně, tak to vám slíbit nemůžu. Kujebo! Pojď, Františko, odcházíme. Kujebo, můžu se... Ano. Já se bych se přiblížila. Ano, Františko, pro vás je nejkrásnější střevíčky. Varu budu mít tak překrásnou.
Pane starosto! Ticho! Pane starosto! Ticho! Ale, pane starosto! Říkám, ticho! Celý den hledám toho kujebu a když už ho najdu, tak si ze mě zase dělá srandu! A to mi udělal obě nohy levý! To je holomek, ale pane starosto! Ticho! Víte, Razo? Levákem? Já? A levák? Já byl vždycky pravej. Na pravém místě. Srdíčko na pravém místě. Tady. Vlevo. Ticho! A ta sebranka. Ještě se ho zastávají? Smějou se mi taky? No, chápete to?
Ano, pane starosto, ale dovolte, abych vám řekl... Ticho! Ticho! A ta babka... Tam teda pije krev. Prý. Proč teda? Je Josefa. A já na ní. Jakýho Josefa, ty? Kuje, babo. Ale pane starosto, prosím vás, ticho, musíme se ho nějak zbavit. Máte někdo nějaký nápad? Pane starosto, navrhuji se ho zbavit hned po tom, co úspěšně uvítáme našeho císaře svaté Říše Římské, krále Českého, Uherského a Chorvatského, arcivévodu Rakouského a tak dále, Josefa II. A hned po tom pomože jsme jí tak namazanej. Jak namazanej? No to se mi líbí. Musíme se pustit do práce teď hned.
Ale pořádně, ať se to tu blízne. Všechno musí být na prostém pořádku. Vy to pověste, víš, ať je to pořádně vidět. Víš? Ještě víš? Já, kdo se tu zbláznil? No i ty schody. Ale nemoc. Ať nám pan císař neuklouzne. No, to by byl teda malér, kdyby nám tu pan císař rozhodl klouznul. Třeba po konince. Šprýmy stranou, Kurebo. Jistě víš, kdo k nám přijede a my rada našeho nádherného města potřebujeme reprezentovat. A to by pan starosta říkal, že já jsem se zbláznila. Já vám posloužím, pánové. Tak tady pro každého z nás jedny střelíce. Méně se neboj, když se ti dostaví. Jak rada našeho nádherného města přeješ? Wow, teda, kuje boty jsou nádherné. Mohu si je vyzkoušet, kuje bot? Nevím, zda-li je to vhodné, pane starost. Proč by to nebylo vhodné? Rád za ně připlatím, mají líbit se pro někoho jiného. No, to připlatíte, oni jsou totiž pro Františku. Ani cent ti za ně nedám. A vaši cenu Františku? Kujebo! Ty nám teď uděláš ty nejlepší střevíce, co dovedeš, a pak pomažeš z města jak? Jak namazaný. Jak namazaný. Jak to máš, tam se neřekl. Tak pánové, sednout a měříme. Nejprve prosím, řekněte mi tvar. Hranaté, ale ne moc. Jen ať jsou klidně trochu do kulata, zdali mi rozumíš. Rozumím. A co pro vás, pánové? Kulaté a hranaté. Pojďme tedy přesunout se ke střihu. Nakrátko, prosím. Nakrátko. Nakrátko. Já vaše střelíce. Já bych chtěl barevné. A jakou barvu konkrétně? Radši si přát. Smažit se.
Já do práce zakopitel se dám. Sobre a zero.
Thank you.
Abych se na vás chtěl nic podíval. Já jsem český švec.
mohu se sledovat. Dovolte, váš střelíc vám sundá. Zlomený podpatek. Poprosím vás i o druhý střelíc. A zkuste ty to.
ano. Františko, běž teď domů, za otcem. Řekněte mu, že tu na něho čeká, ať se nebojí a vyjde ven. Jděte s ním. Pane císaři, povídejte, pane císaři, víte, já vám tak strašně rád naslouchám.
Františka se bude vdávat. No to ne! Pane císaři, za vás, pane císaři, já mám takovou radost, pane! Císařská milosti, Františko! Františko, no to! To je skvělé, pane! Císařská milosti, Františko, no to je úžasné! To bych snad ani v tom nejnádhernějším snu nevysnil! Jakube?
pane císaři. Vy dva se znáte? Ano, známe. Jakub je můj dobrý přítel. Ale jak to? Nejlepší švec z celého okolí. Není nejlepší. Udělal mi obě boty levý. Nejspíš každému, jak si zaslouží. Jedna levá, druhá pravá. Jen se podívej. Jakube. Pane starosto, dovolte, abych požádal o chvilku vaší dceru. To ne. Smůla. Víš? Nerad ti to říkám. Kujebo. Ale už jsem jí totiž slíbil výbornému příteli, pana císaře. Pane starosto, dovolte mě, dobrému příteli pana císaře, abych požádal o ruku vaší dcery. No to ne! Já se pláču? No to ne! Pane císaři, já vám ji slíbil pro něho? No to ne! No to ne, proč? Proč já jsem takový kujebák? Tohle já nebudu poslouchat. Nažalost, já ho miluju, on miluje mě. Chceme se vzít. Celou tu tvoji slavnou kujebinu ti dostal ze šlamastiky. Potom jste tady ty a ten tvůj spolek radík napáchali. A nebýt jeho, tak ještě všichni skončíte v žaláři. Mrak. Pověs mi. To je zase nějaký tvůj blbej žetý, co? V obě levý hodíme za hlavu, nepotká. Jakubku, to musí být nějaký blbej vtípek, tak řekni, že to je nějaký blbej vtípek. Pane starosto. Pane císaři, neměl byste ještě nějakého jiného blbej vtípek? Přátel mám mnoho. Ale vy máte krásnou a pohlednou dceru. No, právě. Tak udělejte šťastnou. Milého se už vybrala. Ona se to zaslouží. Požehnejte jim, dnes polibek si dají, dnes budou se dát. Mnoho jest ujebáků, ujebá jen jeden, ujebá jen. Thank you.
dám ti Františku za živost. Ovšem pod podmínkou, že už si ze mě nikdy nebudeš dělat šaška. A pane starosto, z Placka můžu? Z Placka můžeš. Tedy, jak bude? Františko. Tatínku, děkuji vám za vychování a prosím vás o odpuštění a požehnání. Tatínku, děkuji vám za celu. Mě prosím, jako syna mějte, nás oba stejně rád mějte a požehnání. To mi dej. Ať vás požehná Pán a ať vás chrání. A je vám milost. Amen.